Takže zde lidi, já jsem Ogi a vítám vás u další videa. Tentokrát tu máme první díl sneak peeku na další aktualizaci ve hře Clash of Clans. A tentokrát nám Supercell na Facebooku a Twitteru představil nový Lightning Spell level 7. Třeba je to jenom můj názor, ale podle mě ho vytvořili z toho důvodu, že teďka nedávno byl ten Earthquake Spell a Lightning Spell se úplně zanedbával, tak proto teda Supercell vytvořil další level, aby na to trošku zase upozornil a aby si toho začali lidi zase všímat. Tak já si myslím, že se jim to teda povede, protože teďka, co uvidíte, tak to je teda fakt bomba. Tak, teď se teda podíváme na Damage Lightning Spellu 7. Teďka tady vidíme 4 budovky na maxu, na který byly poslány 2 Lightning Spelly, bohužel to teda nestačilo, tak tam Chief Pet hodil ještě 3., to už teda stačilo. No a nyní se teda přesuneme ještě na RDF-ko level 8, na který teďka byly vhozeny 2 Lightning Spelly, ale bohužel to nestačilo. A Chief Pet říkal, že to tam zkoušel tak 30krát, no prostě, že to opravdu nejde zničit 2 Lightning Spellama, takže pro tamhle desítky špatná zpráva, jde to až od 3 Lightning Spellů. A teď, jak jsem to už řekl, tak teda Lightning Spell je tady Lightning Spell 7, je možný od Town Hallu 10. Tím pádem se teda Lightning Spell 6 posouvá na Town Hall 9. A je to teda docela dobrý, já teda Lightning Spell nepoužívám, možná když už bude na té 6, tak bych to mohl zkusit a prý se celkově zvedne damage u všech Lightning Spellů. Tak, teď se nacházíme u Goblinů, kde si ukážeme nový vzhled Lightning Spellů, já teda nevím, jak to bude u všech. Ale myslím si, že to bude u těch nových levelů takový ten šestkový, sedmičkovej. Prostě má takovýhle krásný efekt. Mně se to teda opravdu moc líbí, Supercell s tím zase nádherně vyhrál. Ale tady ten efekt, myslím si, že bude furt ten stejný u takových těch Lightning Spellů level 1, 2, 3 a nevím jak daleko ještě. Ale tady ten nový efekt teda bude asi u těch Lightning Spellů 6, 7. No každopádně, tohle by bylo z tohohle opravdu kratoučkýho video všechno, tohle celý video, nebo tady ty úlovky, co jste viděli, tak to video patří Chief Petovi neboli Play Clash of Clans. Celý videjko samozřejmě v angličtině máte v popisku videa, kde máte link, tak se nezapomeňte mrknout. No a jak říkám, tohle bylo opravdu kratoučký video, ale vůbec nezoufejte, protože sneak peeky vychází každý den, aspoň teda to takhle bylo při minulých aktualizacích, takže se opravdu nebojte, teďka budu mít videa opravdu hodně. Tak pokud se vám tohle video líbilo, nebo jste se dozvěděli něco nového, můžete ho ohodnotit lajkem. Já se na vás těším zase u další videa. Mějte se krásně a čus! I said it, don't stop, don't stop, don't stop, talking to me, it's stop.